Ilha Formosa, v preklade krásny ostrov. Aj tak nazvali Portugálci ostrov Tajvan, ktorý objavili vo východnej Ázii. Ostrov v subtropickom pásme s nádhernou prírodou obklopený búrlivým morom. Jeho hlavným mestom je aj najnavštevovanejšie miesto celého ostrova – Taipei. Som rada, že dnes v štúdiu Muni TV môžem privítať Karla Blažeka, ktorý strávil 2 semestre práve v Taipei, a to na Národnej tajvanskej univerzite. Karol, vítaj. Ahoj, díky moc za pozvanie. Karol, trafili sa Portugálci do názvu Krásny ostrov, ktorý teda dali Tajvanu? Určite, tak ja myslím, že už ho tak pojmenovali z dálky, když ho viděli z moře. A Tajvan je opravdu nádherné místo, je tam nádherná krajina, nádherná příroda, přátelští lidé. Takže já myslím, že v tady tom směru se určitě trefili. Za jednu z najkrajších lokalit ostrova je považované právě jeho hlavné město, Taipei, v ktorom si ty teda aj študoval. Čím je podle tvojho názoru toto město tak výnimočné? Tak nevím, jestli je to úplně nejkrásnější místo Tajvanu. Je to taková betonová džungle. Ale určitě to místo tak na první pohled je výjimečné třeba tím svým mrakodrapem, velmi známým architektonickým skvostem možná, 101. A dál vlastně třeba těmi univerzitami, které jsou nejenom třeba nejlepší na Tajvanu, sídlí právě v Taipei, ale řadí se i mezi jako velmi vysoko mezi světové univerzity, tak určitě tady v tom směru je Taipei taky výjimečné. No a potom samozřejmě je to takový melting pot nejenom Tajvanu, nejenom Asie, ale třeba i světa, protože kromě právě Tajvanců nebo Japonců tam jsou i početné studentské komunity ze všech koutů světa. Ako si spomínal, tie univerzity, práve Národná tajvanská univerzita je údajne jednou z najprestížnejších na Tajvane. V čom sa najviac odlišovala jej výuka od tej na Masarykovej univerzite? Tak tá výuka, to je pravda, byla odlišná. A mne to spíš připomínalo takové středoškolské prostředí, že to nebylo úplne, ako sme tady zvyklí, ako na vysoké škole. Ale tak předně já jsem vlastně tam studoval čínštinu. Takže možná to bylo dané i tím, že ty skupinky, ve kterých já jsem byl v těch třídách, tak byly takový menší. A ta učitelka nebo ten učitel má potom k těm žákům takový jako bližší vztah. Co bylo ještě jiné, tak co mě napadá, že tam bylo zvonění jako na střední škole, jak jsem právě říkal. Přestávka, konec přestávky, to je oznamované zvoněním, ale nejenom na té univerzitě, samozřejmě všude na Tajvanu. A pak určitě, čeho jsem si všiml, co bylo jiné, tak to byly zkoušky. Protože tady jsme vlastně zvyklí třeba na několik termínů zkoušek, převážně na konci každého semestru. Ale na Tajvanu, tak tam jsou ty midterms, třeba stejně jako ve Spojených státech to bývá, tak vlastně to jsou právě ty větší zkoušky už v průběhu semestru, někdy ve prostřed. Tak na ty se člověk musí víc připravit. Já vím, že i tady různě jsou takový midterms, ale na tom Tajvanu se to bere opravdu jako vážně. A potom ještě určitě my jsme zvyklí na několik třeba zkušebních termínů tady u nás, ale na tom Tajvanu opravdu je jenom ta závěrečná písemka. Nevím, kdyby to někdo nedal, že možná určitě by mu vyšli teda stříc, ale myslím, že jako ta závěrečná písemka je to opravdu třeba jako na té střední škole jeden test. Ďakujem. A ako si to ty mal so štipendium? Podarilo sa ti nejaké získať, alebo si si všetko hradil sám? Ja som získal stipendium přes partnerské univerzity. To se dělá vlastně tady přes Centrum zahraniční spolupráce na Masarykově univerzitě. Je tam jednotné stipendium do všech koutů světa pro všechny partnerské univerzity Masarykovy univerzity.
Jestli to je ještě pořád tak, tak to je 20 tisíc na, na měsíc. Co se týče toho, jestli mi to tak nějak stačilo, tak určitě ano, člověk se tomu musí přizpůsobit. Těch 20 tisíc to je taková střední částka. Takže myslím, že v tajtom směru je to docela dobré. A kde si býval v Tajvane? Teda v Tajpeji. Bolo to teda vlastné ubytovanie, alebo si mal pridelený internát? Já jsem bydlel na koleji. Vlastně tady na té univerzitě oni nabízejí koleje, které využívají i vlastně tajvanští studenti, tak mezi ně vlastně zařadí tady ty studenty ze zahraničí. A samozřejmě jsou tam různé kvalitativní i cenové kategorie těch kolejních bytů, takže člověk si vybere sám podle vlastně toho svého stipendia, podle své finanční situace, může bydlet se spolubydlícím, může bydlet i sám, může tam mít kuchyňku, nemusí, záleží, o co má ten člověk zájem. A co jsi si vybral ty? Já jsem si vybral se spolubydlícím, to jsem samozřejmě nevěděl, kdo ten spolubydlící bude, ale měl jsem štěstí na spolubydlícího, takže ten celý pobyt byl fajn. Rozumím, byl z rovnaké krajiny, alebo z jiné, dorozuměli jste se? Dorozuměli jsme se anglicky, on byl z Litvy, ale vlastně žil od malička ve Španělsku, takže jsme byli takový, jak jsem říkal, melting pot. Takže člověk se nějak dorozumí asi s každým. Rozumím. Tajvan poskytuje bezvízový vstup pre Slovákov a aj Čechov v prípade krátkodobých pobytov do 90 dní. Potreboval si ty na svoj študijný pobyt nejaké špeciálne víza, alebo si pre vstup využil práve túto možnosť? Ja som, když ako tak spätne o tom uvažuji, tak som víza vlastne nepotreboval. Ale ja som si je zařídil, pretože přece jenom dva semestry ten rok, tak je to lepší mít prostě tam to vízum. Někteří to dělali tak, že po těch třech měsících, vlastně ten krátkodobý pobyt, to jsou tři měsíce, tak do těch třech měsíců tak odjeli někam mimo Tajvan na dovolenou a pak se zase vrátili a tím se to vynulovalo a mohli zase začít od znova ty tři měsíce. Takže pokud člověk to chce udělat takhle, tak taky může, ale myslím, že pro všechny případy, kdyby třeba nemohl nebo nechtěl, tak je dobrý si zařídit to vízum. Děkujem. A ty si študijný pobyt teda absolvoval ještě před vypuknutím pandemie COVID-19. Ako vyzeral kulturní život v Tajpeji v tom čase? Tak samozřejmě je to milionové město, je tam několik milionů lidí, takže ten život je velmi, velmi rušný. Všichni někam spěchají. Vlastně na Tajvanu, nejenom v Tajpeji, tak jezdí obrovská hromada skútrů, kol a všelijakých takových prostředků typických právě pro Asii. Takže já myslím, že člověk se tam nenudí a ani nemusí nic dělat. Samozřejmě z těch kulturních věcí, tak co ani vlastně Tajvanci si neuvědomují, jak je to třeba odlišné, tak tam jsou ty street markets, vlastně ty pouliční prodeje různých lahůdek. Oni si tam vlastně ti domácí obyvatelé chodí jen tak jako na večeři, protože na Tajvanu se moc v těch domácích bytech nevaří. Takže tady ten vlastně skoro v každé ulici nějaké takové občerstvení a člověk si tam může zajít. Rozumím, to jsou vlastně ty nočné markety s jedlom. Právě pro ně je Tajvan aj známý. Ano. Co by si ty doporučil ochutnat určitě návštěvníkom Tajvanu? Co bylo také dobré jídlo, které si tam vyzkoušel? Tak určitě všemožné mořské plody. Jo, to je prostě to je typický pro Tajvan a určitě stojí za to to vyzkoušet. Vůbec není třeba se toho bát. Třeba, co mě velice chutnalo, tak to byly malý smažení krabi, bahenní krabi, nějak tak se to jmenuje.
A to bylo opravdu moc chutný, nebo různé typy olejní, omelety z ústřic. Nebo Tajvan taky, vlastně to je docela málo známé, je domov bubble tea. Mm-hmm. Že tam byl vlastně bubble tea vymyšlen, takže a je tam taky na naše poměry strašně levný. Takže to je určitě další věc, co stojí za to ochutnat. Ďakujem. A úradným jazykom na Tajvane je čínština, ktorú ty si teda študoval a nemal si pravdepodobne problém sa dorozumieť. Bolo ale možné používať aj angličtinu pri komunikácii s tamojším obyvateľstvom? No, asi všude, jak kde. V tom univerzitním prostředí, tak já myslím, že většina studentů nějak tu angličtinu ovládala i na té koleji. Se dalo nějak jako anglicky univerzálně domluvit i v prostoru nějak kolem té univerzity, kde těch národností jako se sdružuje víc. Ale když potom člověk třeba jde někam hlouběji do města nebo jenom si třeba něco koupit do supermarketu, tak často narazí na to, že jako tu angličtinu nikdo tak neovládá a primárně vlastně ti Tajvanci mluví čínsky. A ani jako třeba je nenapadne, že jako koukají na cizince, takže by začali anglicky. Oni začnou jako čínsky a jo, že to berou jako samozřejmost. A i v jiných částech Tajvanu, tak tam angličtina postupem jako dál od nějakých městských částí, tak mizí úplně. Ďakujem. A je ještě něco, co jsme nespomenuli a rád by si to teda změnil pro svých spolužiaků? Určitě se vyplatí cestovat po Tajvanu, protože, jak jsme vlastně říkali v úvodu, je to nádherný ostrov, takže já jsem vlastně za ten rok navštívil několik míst a třeba, jestli můžu doporučit nějaké, tak třeba Genting, nebo Genting, tak to je vlastně úplně na jihu Tajvanu a je to strašně takové výletní, příjemné místo, kde jsou písčité pláže a vlastně tam počasí je třeba i jiné od počasí, co je v Taipei, protože Taipei je známé tím, že tam hodně prší, je tam vysoká vlhkost, teda to je všude na Tajvanu. A Genting, tak tam vlastně už je takové slunečné počasí, úplně prázdninové, jo, že je to nádherné místo. Tak ďakujem veľmi pekne za tvoj čas a odpovede, a že si teda prišiel do nášho štúdia. Taky ďakujem moc, díky za pozvanie. Tajvan, ďalšia z mnohých krajín, kde už niekoľký z našich študentov strávili nejeden semester. Ak máte záujem spoznať aj ďalšie destinácie, na ktorých sa naši študenti vzdelávali, nezabudnite sledovať kanál MuniTV na Facebooku, Instagrame a YouTube, kde sa už čoskoro môžete tešiť aj na ďalšie videá zo série MuniTraveler.